vždycky jste si hráli s tím vaším ptákem, s tím zeleným ptákem z aplikace, protože dneska si zahrajeme hru s názvem Duolingo tu. Já klikám na play a jako vždycky ty klikej na tlačítko odběru. Jdeme rovnou na to. OK, já dávám play, já už jsem tu hru párkrát hrál. OK, potom co mě unesli, tak jsem se probudil na tomhle místě. A dál, už se mi tady chce číst. Pecka. Jdeme dál. Oh my god. Takže, já jsem tady, už jsem to teda kdysi, jak jsem říkal, zkoušel. Jsi hall monitor. Pecka. OK. Ještě, jakoby, nesmí tě chytnout. Máme si vybrat French? Tady něco svítilo. Ty tam něco je. OK. Ty vole, co je to za ptáka, vole, modrýho. Vole, zmodralej pták. OK, já už tady lehce vím, co máme dělat, každopádně. Tady leze, dobrý. Takže, máme si vybrat Lapin Group B. OK. Lapin je Group B. Lapin je rabbit, to znamená, že tady asi klikneme na rabbita. Tady budou docela hodně roleplaye, protože já to vím, jak tak co máme dělat. OK, takže. Humming. Proč hamuješ, vole? Nechci, ať hamuješ. Bro, nech mě. Tak. A máme. Nice. Máme Lupina. Máme lupy. Vache je Group A. Vache je cow. Dobrý. Takže. Vache je cow teda. A kde je kráva? Jo, tady je. Aha, tak to máme easy. Docela, dobrý. Tak, dobře, toto máme. Já nevím, jestli to mám dělat po pořadě, jako. Kafard. Group A je kafard. Dobrý, nevím, co je kafard. Zjistíme, co je kafard. Bro, nech mě. Kafard. Kámo, co je kafard? Kafard je cockroach, což znamená, že to je tady. Mělo by to být tohle. Tak. Dobrý, nech mě, brácho. Group B, manechod, nebo co to je? Jo, manchod je pingvín. Kde je pingvín? Vole, já se bojím. Bojím. Dobrý, pingvín. To, ne, počkej, co? Jo, takhle, my už jsme to tam měli, dobrý. Tak jo, toto máme, dobře. Dobrý, toto? Hotovo! Dobrý. Pohoda? Tak teď mě kleplo. Jsme někde? Nevím, kde to jsme. Jo, ještě tady je ta šachta, kde já bych měl propadnout. Ty vole, tak teď mě úplně kleplo třeba, jakože. OK. A kámo, kde to jsem doslova? Jsem někde, vole, v Black Hole. Vím, že je... What? Jo, on je tady. Aha, čau bro. Kam jdeš, bro? Tak ty mi dobře pomůžeš utéct, ty vole. Co jsi za červenýho ptáka? Vole. To ne... Budu křičet jako ve španělštině. Jakože... Pute... Vole, ne. Co za zvuky? Možná jenom sluchátka. Kam já tam nechci skákat, takže. Tady? German? Tady! Dobrý, German. Beer? Deer.
Deer je ten, vole, ten, jelen. Kde je jelen, vole? Co je jelen? Tady z tohohle, jak mám poznat, co je jelen? Jelenisko! A tak to se nedostanu k tomu, ne? Jako... Aul je sova, ne? Aul je... Kde je aul? Počkat. Se poslechnout. Dog, bird. Bird. No samozřejmě, ale tady je jenom jedno. Dobré, tak Germany nechám na později. Kde je? Můžu to zavřít? Dobrý. Nice. A tam je to zbylý kolo. OK. Dobrý. Počkat. Dobře, tady byl papírek, jo, přesně. OK. Cela to byla cela 5. 1591. Dobrý, já jsem tady. Děláš mi něco? Třeba jít doprava, kámo. Asi nějak, hele. 1591. Jo, to jsem měl správně. Toto? Doufám, že ho to nepřivolá. To je jedno. Tak, dobrý. Máme tohle. OK. Dobře. Takže deer. Tak, pohoda. Teďka teda to aul nedáme. Duck nebo... Dog. Maxi, nevíš, co je německy Hand? Hunde? Dog. Dobrý, dík. Dobrá. Tak. Pohoda. Bird. No, tohle. Tak. A! Pohoda. Tak asi nice. Já jsem ve třídě. Nemůžeš mi nic udělat. Jsem tady. What? At this point, I'm going to erase your entire bloodline. What? Doufám, že se mi to neresetuje. Ten progres. Asi ne. OK. OK, tak tohle je skvělý záchod, nesmí chybět. OK. Jsem tam slyšel. To je tady? Co? Jo, tady můžeme jít, OK. Nice. Dobře. Pohoda. Tak, jdeme tu dma znova, ale to se vlastně propadneme tam dolů. Ježišmarja. My jsme třeba dostat tam na druhou stranu. Tohle mi zabere asi dlouho ještě. Potřeboval bych ho sem nalákat, teď vím. Protože pokud vím, tak do té šachty on nemůže, jo. Takže to by mi asi hodně usnadnilo. Zkusit někam odtamtud projít. Spanish! Oh, Spanish! Oh, jsme tady! Okay, nice. If you do well in this test, you'll be fine. Okay. But if you don't, I guess you'll see what happens. Okay, dobře. So please do your best. Avion. Feel free to look around. Okay. Taking a seat. Mám sit? Rosa. Růže. Jo, tak to je pecka. Parkuje. Tohle. OK, nevím, co to je, ale tohle to bude. Arbol, to je strom. OK. Ty vole. Vela. Co je vela? Co je vela? Vela. Nevím tohle. OK. Dobře, bajas, tohle. OK. Taburec, stůl, to je lehký. Tohle je nejdelší, takže tohle.
Avion. To je plane. Nice. Tam borec. Co... Oh. Candle. This is what you get Ta- for testing me when I'm Ty- testing you. Tohle. Brad, OK. looks like you made it. Já jsem to udělal. You could do it. 3. Máme 3. Oh, nice. Nice. Hodně nice. I could help you escape. Oh, but Tak let's teď mi be seklo. honest. You'd mess up the instructions. Dobře. Jdu semka. A odsud bych rád zjistil, kde on jakože je. Šeby, počkej. My jsme někde jinde. Oh, Okay. it's sad to have to see you go now. I guess we could say that you have no brains. OK, budu to ignorovat. Dobrý, dostali jsme se někam. To tady podle mě nebyl v téhle šachtě, teď už jsem v ní byl, podle mě ne? Nebo ne, asi. It breaks my little heart to have to do this. You look like a smartass. Clearly not smart enough to know when to learn. To nevím, jestli to dám na YouTube. Dobrý. OK. Dobře, dobře. A tady se propadnu do... Ne, já se tam propadnu. Já nevím, co to je za jazyk. To je Japanese? To je Japanese. キャンドル Kandoru. キャンドルキャンドルキャンドルキャンドル Kandoru, dobré. Kandoru je candle. Dobré, tak to dává smysl. Well, you see what happens to failures around here. Já explodnu. 木材 Mokusai. 木 Mokozai, mokozai, mokozai. Dobré, tak to je dřevo, candle, 植物植物 čokubuci. Dobré, chápu, co je čokubuci. バラ Bara, ok, skvělý. Pecka. Ninjin, co je ninjin? Já nevím, co je ninjin. Jeden fail kaboom. Ok. Ninjin, co je ninjin? Ninjin bude Rose? Tak asi ne. Kde se respawnu? Ne, ježiš, já si nepamatuju, kurma jsem tam šel. Looks like you survived. What a cockroach. Oh. Kam jdeš? Nejde doufám na tu stranu, kde potřebuji, abych Na jakou stranu já potřebuji jít? Napravo nebo nalevo? Nalevo. Nalevo. Ježiš, ne, to je ta... Blba. Aha. Forgetting how much Okay. of a pussy you are. No wonder you have 9 lives. Ninjin, ale já nevím, co je ninjin, kámo. 植物 Vím, co je čokubici, ale nevím, co je ninjin. 木材木材 Maxi. バラ OK, tak to jsem prostě nezjistil, co to je. Ninjin. Ninjin. Tohle? Believe you survived that. Dobrý, tak to jsou prostě carrots. Konečně. Mukuzai. Dřevo. Jo. Potato. Tak to budou fries. Fries. Jo, jasně. Máme. Co je máme? Stůl? You actually Dobré. survived. Takže ninjin jsou carrots. Mokuzai je dřevo. V potato je toto. Máme. Mokuzai, dřevo. Fruity potato jsou fries. Máme. Nevím, co je máme, kámo. Nice. Shokubutsu, co to bylo to? Letadlo. Proč jsem zemřel? Co? Mně se to nějak seklo. Wow. You don't look so good. Nevypadá moc dobře, no. Stěl docela hodně pozdě. Dobrý.
Dobrý, rychle, teď rychle potřebuju, rychle. Dobrý, tak, jdu to nějak zkontrolovat. Potřebuju se tudma, myslím, proplazit, pecka. A teďka potřebuji, ať si mě všimne. Je za mnou. Open. Dělej. Jsem. O. My little cockroach. Jaký high kick jsem dostal? Jaký high kick? A. Probudili jsme se. Vedle všech ptáků. Believe it or not, I knew you had it in you. Oh, někdo jde. Oh můj bože. To je biggy pták. To je velepták, to je velký pták všech ptáků. Oh. Ty vole, kámo, to co s náma dělaj? OK, s jakým si píšem? Hej, tady Uno. Vypadá to, že si skipl svoji, jakoby, že si vynechal svoji lesy. Byl jsem opravdu zanaprázdněný. Proč mi píše teďka později? Víš, co říkají jako early birds? Nevím, co to znamená. Absolutně nevím, ani mě to nezajímá. OK, dobře. OK, uvidíme se za chvilku. První, o čem to mluvíš? What? To my jsme psali za něj? What? Takže oni nás nahradili taky. OK. U Lingotu. OK, tak tohle by bylo do dnešního videa vše. Mě to zabral fakt hodně, takže bych byl rád za like, odběr, zvoneček. No a vidíme se. A zatím čau, čau.